Zdravím vás z barcelonského veletrhu MVC a v tomto videu se krátce podíváme na nový ultimátní fotostroj s názvem Xiaomi 14 Ultra. Xiaomi 14 Ultra, jak sami vidíte, tady máme v černém barevném provedení, nicméně mohli jsme si zde prohlédnout také bílou verzi, která se mně osobně třeba líbí o něco víc. Záda jsou podle posledních trendů z veganské kůže, takže je to taková koženka, nechybí zde logo a co je podle mě velice zajímavý designový prvek je, že boky přečnívají už dozad, takže vlastně ty kovové rámečky najdete takto částečně i na zádech. A opticky to vypadá skutečně velice hezky a připomíná to vlastně už samo o sobě nějakou limitovanou speciální edici, která má zkrátka upravený ještě líbivější design. Doménou zád je rozhodně tady tento fotomodul, ve kterém se nachází hned několik snímačů. Zřejmě tím nejzajímavějším je jednopalcový, respektive primární senzor typu jednoho palce, abychom uvedli správné označení, který dokáže měnit clonu z úrovně f1.63 na f4.0. Vy si sami můžete prohlédnout, jak to vypadá, stačí zabrousit do pro režimu, kde tady toto nastavení hnedka můžete upravovat a vlastně podle vašich potřeb upravovat i tu výslednou fotografii. Takže tohle je určitě zajímavá věc a další zajímavou záležitostí je potom pětinásobný teleobjektiv. U něho se Xiaomi hodně chlubilo tím, že je mnohem lepší než pětinásobný teleobjektiv u iPhone 15 Pro Max, takže já jsem zvědavý, až budeme mít tady tento kousek v redakci, tak uděláme určitě nějaké fotoduely a vy se můžete těšit na podrobné srovnání. A dále tady máme rovněž pochopitelně ultraširokouhlý objektiv, který má velice široký rozsah a i nějaký vlastně efekt toho rozostření nebo zaoblení po těch okrajích na první pohled vypadá jako dobře zvládnutý, takže tohle je určitě pozitivní. No a vy jste si také už určitě všimli loga Leica, takže jak asi ani nemusím říkat, tak tento telefon byl vyráběn ve spolupráci s Leicou. No a mimochodem k Xiaomi 14 Ultra bude v České republice k dispozici také speciální grip, který bude obsahovat powerbanku svým způsobem o kapacitě 15 mAh, ale hlavně vám přidá možnost fotit skrze s klasickou spoušť, která je dvoustupňová. No a celý ten telefon poté vypadá jako klasický foťák s tím, že si tam ještě můžete nasadit filtry, takže je to skutečně hodně propracované a myslím si, že třeba Sony bude mít určitě co závidět. Pojďme se ještě rychle podívat na zbytek telefonu, protože ten je taky zajímavý. Na čelní straně máme velký displej, který je pochopitelně typu AMOLED, podporuje až 120 Hz obrácí frekvenci. Můžeme se rychle podívat do nastavení. Má také velice vysoký jas. No a kromě Full HD plus rozlišení můžete mít ještě vyšších VQHD plus rozlišení, takže je extrémně jemný, ten displej vypadá moc hezky, už na první pohled. A další zajímavostí tohoto telefonu je poté extrémně výkonný chipset. O němž najdeme informace zde. A jak sami vidíte, tak tady máme Snapdragon 8 Gen 3, takže to nejlepší od Qualcommu v kombinaci s 16 GB operační paměti. A u Xiaomi 14 Ultra najdeme rovněž moderní Android 14. Samozřejmě tady i teda nadstavba HyperOS, kterou Xiaomi bude chtít postupně dostávat do dalších a dalších zařízení. Takže tohle byl takový skutečně krátký pohled přímo z veletrhu na nové Xiaomi 14 Ultra. Podle všeho fantastický fotomobil, ty jeho schopnosti si otestujeme až poté v klasickém nějakém redakčním testu nebo dalším obsahu, který najdete jako vždy na mobile.cz. Já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a zatím ahoj.